Nazdar bando, já jsem Stejka, vítám vás u nových 20 fotek. Dneska se opět podíváme podle mě asi na jednu z vašich nejoblíbenějších podsérií, a to mapy, který vám ve škole fakt nikdo neukáže. I když jsem zjistil, že po týhle tý mý srdce, tak některý učitelé začali tyhle tý mapy ve škole ukazovat, takže děkuju, zkazili jste mi sérii. Ne, dělám si srandu. Ještě předtím, než začnu, tak bych vás chtěl pozvat ale na čtvrteční stream, protože budu mít 30. narozeniny. Respektive já mám 4.5., ale 5.5. si uděláme ten streamek. Bude 30, ty vole. Těším se. No a kromě toho, že ten stream bude narozeninový, tak udělám úplně bude ještě hororový a zároveň bude drunk stream. Takže 3 v 1. Od 16 hodin ve čtvrtek na tomhle channelu určitě doražte. No a my jdeme na ty mapy. Průměrný věk ženský, když se vdává. V České republice 30, Martě teď bylo 28, takže ještě máme nějaký čas. Ne, já si srandu, my se plánujeme samozřejmě vzít, plánujeme spolu mít děti, ale ještě na to máme čas, kam spěchat. Prej kam spěchat, když se spolu 7,5 roku. Tak kde jsou nevěsty nejstarší? Koukám, že v Irsku 35 let je průměrný věk a ve Švédsku 33,5. A nejméně to Rusko 24 a tady je to ještě 24, 26. Ono tak vypadá, že čím víc jako na západ, tím starší a čím víc na východ, tím mladší. Já nevím, jestli to může být třeba způsobený tím, že ženský chtějí dělat spíš kariéru na ten východ, tak to asi furt je ještě takový jakoby v úzovkách staromodnější. Ženská by se měla brzo vdát, pečovat vodům, vychovávat děti a neměla by mít žádnou práci a měl by se o ní starat manžel. Neříkám, že s tím souhlasím, jenom to tak zatím vypadá. Kdyby to bylo ještě před 30 lety, tak byste byli stará nevěsta, kdyby vám bylo 24. Teďka v České republice, kdybyste se ve 24 vdávala, jako v současnosti, tak byste si říkala, proč tak mladá? Jak se to mění vlastně za ten život a docela rychle se to mění. Až mě bude 50, 60, tak moje děti třeba, tak v kolika bude průměrný věk svateb? Zase se to vrátí zpátky, nebo to naopak bude ve 40 úplně normální. Je fakt, že se ale taky prodlužuje průměrný věk, že jo? Že dřív, když jste se vdávala ve 30, tak vám zbývalo 30 let života. Teď, když se vezmete ve 30, tak vám zbývá 60 let života. Průměrná hmotnost chlapa, no tak jako 92, tak jsem lehce. Lehonce nad průměrem. Ono, když si to tak vezmete, tak mě třeba kalkulačka vypočítala průměrnou váhu 70 kg. Že já bych měl vážit 70 kg a že to je zdravý. Já jsem měl 70 kg na základce naposled. Takže buď to ty kalkulačky by se měly nějakým způsobem trošičku asi přizpůsobit, nebo máme prostě evidentně celá Evropa nadváhu. Každopádně my jsme těžší jako chlapi než třeba na Slovensku skoro 3 kila. Koukám, že my jsme těžší než dost států. Aha, počkej, kdo je nejtěžší? My jsme nejtěžší. No fakt, že jo, ty vole, my a Chorvati jsme nejtlustší v Evropě. Ty vole, já se omlouvám, že zvyšu ten průměr. My a Chorvati, opravdu. A nejmíň má kdo? 79 kilo v Itálii a 79,5 v Portugalsku. Vole, my jsme fakt nejtlustší. Ono, když si to vezmete, jaký my v České republice máme jídelníček, ty ve zabíječky, trničky, hermelínky, bramburky, kofoli, koli, ty vole, my se, jako pivo, my se s tím upřímně moc neserem, no to je pravda. Když on nad tím člověk trošku víc přemýšlí, tak sváteční jídlo, bramborový salát s řízkem. Ani jedno není nějakým způsobem jídlo, který by mělo málo kalorií, co si budeme povídat. Smažák, hranolky, bum, guláši. No, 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 tak jako, hele, ale dopřáváme si. Budeme tu mapu brát takhle, že nám nejvíc chutná z celý Evropy. To si myslím, že je lepší, ne, když se to takhle převedeme. Ne, že jsme nejtlustší, ale že nám nejvíc chutná. Bando, ještě takhle jenom rychle jsem vám chtěl připomenout, že stále k dispozici tahle limitovaná edice stejkových peků, kde jsou vlastně všechny tři moje příchutě, mafiozo, sridáča i Havaj. Vztahuje se na to samozřejmě 10% sleva Steak 10 pro Slováky Steak 10SK, to je ten kód. A když si ho do pátku objednáte a zaplatíte, tak jako bonus právě jste zařazený automaticky do soutěže o tenhle ten pytel. Zařazuju se číslo objednávek, to znamená, že pokud byste ho fakt chtěli vyhrát, protože normálně k dispozici nebude, tak když si tohle třeba objednáte třikrát, jako tři různé objednávky, tak máte třikrát větší šanci vyhrát. Vysušený masa jsou úplně skvělý jako taková zdravá sváča nebo třeba místo bramburku, protože to má dvakrát méně kalorií a je to mega dobrý. Nebo si to můžete vzít do práce nebo do školy. Odkaz máte v popisku videa, tak se na to určitě mrkněte. Tahle ta mapa nám ukazuje, když jedete na benzínku, jestli si ten benzín čepujete sami, nebo ta benzínka má nějakou obsluhu, která to udělá za vás. Tak my v Česku samozřejmě víme, jak to máme. Já jsem obsluhu pumpy takhle zažil snad jenom na Shellce v České republice a přišlo mi to hrozně divný, protože já jsem prostě zvyklý, že si to obsloužím sám to auto. Ale zastavím tyho a najednou přijde nějaký týpek a začne mi tam čepovat benzín a jenom what the fuck? Zrovna tohle mi třeba přijde trošičku zbytečný. Sám si natankovat
auto mi třeba nepřijde jako něco složitýho, na co bych musel mít obsluhu. Ale vím, že třeba v Americe tak se to hodně řeší, že tam v některých státech ani svoje auto neumí natankovat, protože to v životě nedělali. Ale když se podíváme na Evropu, tak drtivá většina Evropy to má stejně jako my v Česku. Pár zemí to má tak jako někde jo, někde ne. Ale koukám, že třeba tady na jihu u Řecka a Turecka, tak tam jsou lidi, kteří se vám o to postarají. Jak v daných zemích vypadá obličej průměrný ženský? Přemýšlím, jestli mi někoho nepřipomíná, ale jak je to malý, tak ne. Jako takhle, Češka a Polka, ty mě přijdou skoro stejný a možná ještě tady, Běloruska. Ale třeba tady už na Slovensku a Maďarsku, tak tam už je to jiný. Ale takovýhle člověka vyloženě, že by se někomu podobal z mých známých, to ne. Každopádně zajímají mě teďka chlapy, jak budou vypadat. Zase hledám nějaký známý tváře. Jo, ty vole, kámo. Ten mi jako připomíná, ty vole. Mě vypadá trošku jak Neville z Harryho Pottera. Jako tenhle ten obličej mi přijde prostě typický německý fotbalista číslo 64. Nikoho, kdo by vypadal aspoň trochu podobně, neznám. Ale tady už je jako obrovský rozdíl. Mezi Čechem a třeba Slovákem a nebo Maďarem, tak to už je jako poznat. Co vy vidíte v tom nějakého známého nebo třeba sebe? What the fuck? Kámo, tak tohle to nevím, co je za zvyk, ale zelený země jsou ty, kde se na svatbě střílí. Prostě kde máte zbraně a střílíte do vzduchu, třeba když je svatba. Nečekaní, že v České republice se nestřílí s kalašníkovou nebo jiný zbraně, když nevěsta řekne ano. Kámo, ale jako víte, co mě překvapilo? Kolik to je zemí? Že to není jenom Rusko třeba, kde by to člověk řekl, že by to asi být mohlo, protože Rusko. Člověk by řekl Řecko, taková jako, víte co, starodávná kultura, takový jako vyspělý vouk lidi a oni tam střílejí ze zbraní, když je svatba. Ale těch zemí tady je, ty vole. Někdo v komentářích k tomuhle tomu napsal, že i v jižním Chorvatsku je to úplně normální, že tam klidně střílejí jako z aut do vzduchu. Kámo, my jsme tam dřív jezdili na dovolenou a vůbec si nevybavuju, že by tam někdo někdy střílel. Amerika je známa spoustu věcma. Jedna z nich je například, že tam mají automaty a nemají tam manuální převodovky. Tady vlastně můžete vidět, kolik manuálních převodovek v autech je. V Americe je to 15 až 20%, což mě teda upřímně docela překvapilo, protože jsem opravdu čekal, že tam bude tyhle 4 auta z milionu, takovýhle. Ale každý pátý auto je tam s manuálem. V Británii je to 70 až 75 a v Kanadě 12 až 17%, takže v Kanadě už manuály skoro nejsou. Jako takhle, co vám budu říkat, já mám manuál i automat. Moje příští auto bude jenom automat. Manuálně v tenhle případ, pokud nechcete tyhle pálit gumy, dělat nějaký řízený smyky a takovýhle věci, tak je úplně zbytečný. A fakt je to pohodlný. Já vím, že jsou třeba lidi, kteří mi říkali, tyhle, když máš automat, tak se nesoustředíš na řízení. Právě naopak, ty máš daleko víc prostoru se na to řízení soustředit, protože nemusíš vůbec myslet na to, že bys měl řadit. Takže jestli vám můžu něco poradit, pokud si budete někdy vybírat auto, zkuste si automat a uvidíte, že to je pohoda. Jaký evropský země dělají na jiných země vtípky? Tak jako, jak jinak by to taky bylo, že jo? Česko a Slovensko, tak my si děláme srandu ze Slováku a Slováci z Čechů. A ono to tak je většinou, že Ukrajinci z Rusů, Rusové z Ukrajinců, tady taky Nizozemsko, Belgie, to mají v obráceně, Brit, prostě s tím, kým sousedí, z toho si děláš srandu. Jediný teda, co mě překvapuje, že Itálie si dělá srandu z Itálie. Kámo, what the fuck? To je snad ale jediná země, která tady je, která si dělá srandu sama ze sebe, že jo? A tady všechny země si dělají srandu z Bosny a Hercegoviny, jedno Bosna a Hercegovina si dělá srandu z Německa. To je tam tak jako šikanovaná ta země trošku, když se na to koukám. Fakt, že jo? Jediná Itálie je fakt země, která si dělá srandu sama ze sebe. Koho bereme jako nejatraktivnější lidi v daných zemích? My tady máme jako Španělé nebo Španělky, že nám přijdou nejvíc atraktivní a ve většině zemích jsou to Italové, ale jako jak převládají? Jenom tady Argentina, Brazílie, jasně, tak mají k ním nejblíž. A Švédky. Takhle, když se řekne Španělka, Švédka, tak bych asi si Švédku představil jako hezčí ženskou. Takhle, pro mě osobně jsou to Češky a Slovenky. Jako jednoznačně Češky, Slovenky jsou prostě tady a ty ostatní jsou tady. Za mě tato mapa to ukazuje prostě blbě. Jak se řeší problémy? V Německu problém vyřeším. Francie problém, jdu protestovat víc problémů. Čína, jaký problém? Máš problém? Já vím, že tohle to není aktuální, ale hodně se šíří takový ty fake news, že tady v Česku máme ultra drahý benzín a jinde ve světě je levnej, jo. Že za to může vláda takovýhle kraviny. Tak tady to máte na galon. Galon je 3,78 litru. V Holandsku stál 9,50. V listopadu 2021 stál litr benzínu 55 korun. Tady byl, nevím, 37 korun v listopadu, 36 korun, něco takového. Takže ne, nemáme nejdražší benzín. Jo, tady máme další státy ještě. Nemáme tam Českou republiku. Ty vole, what the fuck? Je fakt, že země, které mají spoustu ropných polí, tak ale what the fuck prostě. 25 centů za galon benzínu. Počkej, to si musím spočítat na koruny, ty vole, tohle. Jednu korunu
a 45 halířů v Íránu v listopadu stál benzín. 1 korunu 40 halířů, ty vole. Kámo, vem si, že bys měl nádrž a naplnil by si za 70 korun v autě. Plnou nádrž, ty vole. Ale zase na druhou stranu musel bys žít v Íránu. Tohle to je zajímavá mapa, protože vám ukazuje, kolik euro stojí pronájem jedna kákáčka v centru hlavního města. No prostě v tom širším centru, že tak. Asi bychom tady třeba počítali i Anděla takhle, že? Takže 700 euro stojí pronájem jedna kákáčka v Praze. To je 17,5 tisíc korun, tak to stojí. Tak jo, what the fuck, 2 tisíce to stojí ve Velké Británii. Kam to máš 50 tisíc korun za jedna kákáčko. Turecko, tak to má skoro zadarmo, tyhle, to má za nějakých 4,5 tisíce v centru. Ale koukám, že jako, když si to vezmete tu cenu nájmu, tak jsme třeba levnější než Varšava, skoro stejně s Bratislavou. Jsme o dost levnější než Vídeň, Berlín. Řím, o hodně levnější než Paříž. Paříž má hodně drahý nemovitosti. Tady Skandinávie, jasně. No vlastně, když se na to koukám, tak když vezmu jako střed, tak my na západ jsme vlastně nejlevnější. No a když to vezmu na východ, tak ani nejsme nejdražší. No je fakt, že tady v Pardubicích už to taky zdražilo jak svině a to není Praha prostě. No jo, no, uvidíme, kam to ještě poroste. Tohle je další věc, která je hodně řešená i skrze Ameriku. Jak hodně se ve škole střílí. Je to za posledních 51 let. Tak Česká republika, Slovensko, naštěstí se ve škole nikdy nestřílelo. Je to skvělý, že se tady nestřílí. Ono asi taky záleží, jak máte možnost se dostat ke zbraním, že? Nejvíc koukám, že má Německo, ale jednoznačně Rusko, že v Německu se střílelo 8krát za 50 let, ale jsem rád, že většina jako evropských zemích má nulu. A tady je druhá mapa, která vám ukáže, jak to je v Americe. Texas 135krát. Jebeti, ty vole. To je 2,5krát, skoro 3krát za rok. A aha, OK, tak tady jsem si nevšiml Kalifornie. Vy máte jistotu, že v nějaký škole každý pololetí bude někdo střílet. Ale obecně jako ve spoustě školách tady se střílí. I na Aljašce. Jsem ani nevěděl, že na Aljašce jsou školy, ty vole. A 5krát každopádně. A Hawaii 3krát. Ale kámo, ta Kalifornie a Texas, jebeti. Jako když to zpátky porovnám s tou Evropou, tak jsme na tom ještě hodně dobře. To je taková blbost. Jestli víc používáte marmeládu, med anebo arašidový máslo, no tak jako fialová je marmeláda. Ta je v drtivý většině států a je pár států, kde se používá teda med víc. A Nizozemsko je jediný stát v Evropě, kde se víc používá arašidový máslo. Tady se nedivím, že vám tuhle tu mapu ve škole neukazují, protože to je prostě úplně zbytečnost. Každopádně modrý znamenají, že když přijdete někam na návštěvu, tak si hnedka sundáte boty. Turecko, který je tmavý, tak to znamená, že si musíte tyhle furt okamžitě hned sundat boty. Světle modrý, kde jsme i my jako Česká republika, tak je to jako normální, že si prostě v chodbě nebo před dveřma sundáváte boty. Ve Španělsku, že si boty prostě na návštěvě nesundáváte. A růžový, že jako je spíš máte na sobě, než abyste si je sundali. No, asi je to fakt o té kultuře. Já si nedovedu představit, že bych přišel na návštěvu a měl tam boty. Já když někam jdu na návštěvu a někdo by mi řekl, nezouvej se, nech si boty, tak bych si řekl, že tam mají hrozně velkou špínu v tom bytě. Jak jsme tady zvyklí, že prostě chodíme doma v ponožkách nebo v nějakých bačkorách, přezouvačkách, tak by mě to tak přišlo, že prostě když někdo řekne nezouvej se, tak to znamená, že tam mají bordel. Chápu to třeba na chatě, jo, to je úplně v pohodě. Ale u někoho doma v bytě nebo třeba v baráku, mě to prostě přijde divný. Když si obecně vezmete mapy, tak tam jsou různě samozřejmě veliký státy. Některé státy jsou tam gigantický, jsou přes půl mapy a jiný jsou malinkatý. Jenže tyhle ty mapy to dost často zkreslujou. Je to z toho důvodu, že čím blíž jste k rovníku, tím ta vlastně země je menší a čím blíž jste mimo rovník, tak tím je větší. Třeba proto Grónsko vypadá úplně obrovský na mapě, i když ve skutečnosti jenom o trochu větší než Madagaskar, který na mapě vypadá úplně malinkatý. Tady jsem vám chtěl ukázat jednu fotku, kde to fialový, tak je Rusko a to žlutý jsou Spojený státy americký, že právě na té mapě třeba to Rusko vypadá úplně obrovský, ale když porovnáte Ameriku tady s Aljaškou, tady vlastně ještě, myslím, že to je možná Havaj, tak vidíte, že vlastně to Rusko není zas tak gigantický. Třeba Amerika je skoro stejně veliká. Já tady právě mám mapu, která vám to hezky ukáže. A tady si můžeme dát třeba Grónsko, jo? Máme Grónsko a když ho budete šoupat, tak vám vlastně se takhle zmenší. Takže tady ho máte ohledně Madagaskaru, jo? Jak to je velký tady versus jak to je gigantický tady, že to je fakt jako nepoměr, že jo? To samý můžete si sem dávat jakoukoliv zemi chcete, vezmeme třeba Českou republiku, jo? Takže máme Česko a čím víc ho budete posouvat dolů, tak tím je vlastně menší. Ale čím víc ho budete posouvat nahoru, tak tím je větší. Naopak, když ho dáte na... What the fuck, tak počkej. Já jsem si třeba osobně myslel, že Madagaskar není tak velký ostrov, ale když to porovnávám s Českou republikou, tak jako je hodně veliký, ty vole.
vole, já nevím proč, já jsem ho furt měl zakořeněný jako z té pohádky Madagaskar, že to je prostě polopustý ostrov s dvouma plážema a trochou džungle, ale on je obrovský. Kdybyste to chtěli vidět, tak tahle mapa se jmenuje The True Size. Tam si můžete hrát a blbnout takhle. Já chci teda vidět Madagaskar ohledně Evropy, ty vole. Nevím proč zrovna tohle. Aha, OK. What the fuck, jak je veliký, ty vole. Jo, takhle, mě to baví, protože já jsem taková hračička. Já se zmu Austrálie, jdeme si dát do Evropy Austrálie, ne? To je pořádná země, ale třeba počkej, to Rusko, jak je Rusko ve skutečnosti veliký, tady ho máte gigantický, jo. Ale když ho dáte sem, už se zas tak velký nezdá, ne? Do Afriky by se vyšlo dvakrát, třikrát prostě. No a jsem jenom chtěl ukázat, že jsou i takovýhle mapy, kde si vlastně můžete hrát s různýma jako velikostma. Každopádně, to by bylo dnešní video. Určitě se nezapomeňte ve čtvrtek podívat na můj stream. V 16 hodin tam na vás budu čekat a věřím, že si to všichni užijeme. Já jsem totiž hrozný posera, ty vole, a jestli budu hrát hororovky Outlast, tak u toho chcípnu si. Uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Tady se můžete podívat na další videjka, třeba na minulý díly map. A hoďte tady odběr, jestli se vám líbí moje videa. Ahoj.